ten prapůvod toho všeho, já jsem se nad tím zamýšlel a došel jsem, že... 14. už mi to došlo. 14. ano. Škoda, že to není 15. tam na Ruska. 13, prosím vás, 15, 16. Půl na Ruska, 13. To se nic. Zamýšlel jsem se, kde to vlastně všechno začalo a došel jsem k zajímavému závěru, že za to vlastně může tatínek mého kamaráda Venise, pan Brožík, který když jsem u nás ve Zdroči užíral, tak tam dělal, skákal ze strou a předváděl, jak angličtí vědci vyskakují z letadla. A kromě toho teda pan Brožík byl velký a náruživý radiomatér, měl obrovskou anténu a díky tomu, že jsme bydleli, nebo že bydlíme na Plzeňsku, tak jsme měli dobrý příjem a vlastně pan Brožík nám tam zajistil se svým synem, s Vaškem, i příjem z rakouských televizí. A my jsme tam měli vlastně možnost vidět Sex Pistols, prostě úplně v té první fázi, víte, Damned a Clash na to. Takže vlastně to může pan Brožík. Protože chlapci v té době vůbec ponky neměli ani páru, když jsme se nějak seznámili. Možná by vám mohli oni říct nějaké svoje vzory, ale u mě za to může pan Brožík a pan Brožík vlastně děkuju pane Vnes, takže ty můžu dneska stát. No, tak. To je zajímavé. Takže prosím se neznávou, pak nám začal. Já už na to špatně vidím.
Ale je pravda, že díky tomu, že prodával dlouhý léta u nás barevné televize a elektroniku, jako dodnes lidi poznávali. Jo, to jsi ty, jak jsi to prodával v Plzni. Protože to byla jediná prodejna. No, zrovna to jsem neví dneska, takrát byly dva druhy barevných televizí, jeden ruský a jeden český. A já spoustě těch lidí jsem tu ruskou rozmluvil. Už tenkrát. To je technická kvalita, jo, já bych si říkal, prosím, rozmyslete si to, připlaťte si radši něco navíc. To byla taková zelená, tam všichni byli i ty fotbalisti. Ale to je třeba po 10, po 20 letech, kdy bych říkal, ale já jsem tak rád, že jsme tenkrát nekoupili tu ruskou, ta česká byla fakt lepší, máme ji do dneška třeba. Přesně, já jsem od něj měl Oravu, to byla podpultem, prosím, já jsem.